Tato, jsi granitý, to je to, co jsem jel. A ve něm jsem jel. Já jsem tam uměl. A jaký trh na hřebíky, ve trh na bomba. Je stěga, Marian. Pareja. Pane, tu kde jsi zlečka? Andrej. Ať od turní bavě. Ale šlo, zvane, přijeme, ale to přijeme, děl. Pat za lovdě netreba, čej, pane. Čvaj. Pat za lovdě netreba, čej, pane. Bože, jeme, Stefane, to je. Snímam. Aha, gote, a? Pusti go, Ovdje ne se ozbi. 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 Ovdje ne se ozbi.